Zkouška, nové intro. Fajn, připravte si koně, sedla a pojedem. Jasně. Jsme všechny? Ano. Tak jedem. Daenerys, ta uzda je trošku velká, ale co už? Myslíš, že se Iris najde? No, já doufám, že ano. To já taky. Pojď, Taylor. Já nechci být poslední. Počkejte, holky, na mě. Tady si myslím, že bychom mohli začít hledat. Dobrý nápad. Ano, je to dobrý nápad, ale je strašná zima. Měli bychom radši pohnout, ať tu neumrzneme. Souhlasím. Počkejte! Na koho to čekáte, vychře? No přece až se ostatní zbudí, aby jsme mohli teda se vyjít hledat ty jejich lidi nebo jezdce. Dobrý nápad. Můžu je zbudit? Samozřejmě, že můžeš. Už mě nebaví čekat, než se probudí. Už se na to těším. Spirte, dělej, stávej. Pane bože, Monty, proč mě takhle budíš? Musíme vstávat, aby jsme se vydali hledat ty jejich lidi. No jo, no. A já jdu zbudit další. Vychře, už jsou všichni vzhůru. To vidím. Takže stádo. Uděláme to takhle. Iris s Diablem půjdou první, já půjdu poslední, vyprostřed půjde Lydie a vzadu půjde Monty se Spiritem a Palomino bude s Lydií. Ale byste říkal, že půjdete vy vzadu. Pardon. Já půjdu úplně poslední a vy půjdete před námi. Hele, tamhle vidím Emu, Míšu a Báru. To je pravda, Diablo. Pro teď se asi už s vámi rozloučíme. Ahoj, Monty. Ahoj, Vychře. Ahoj, Spirite. Ahoj, Palomino. Ahoj, Lydie. Hele, tamhle Iris s Diablem. Už nás vidí. Pojď. Poběžíme k ním. Jasně.
Diablo, konečně jsme tě našli. Iris, já ti tak strašně ráda vidím. Pojď ke mně. Smoking mirrors keep us waiting on.